Ahoj děti, strana nadepsaná i jedna je zakončená pátým cvičením. A já si myslím, že tohle cvičení zvládnete zcela samostatně. Přečtěte si zadání, přerušte video, vyřešte a potom se vraťte, porovnáme naše řešení. Dejte se do práce. Děkuji. Já si připomenu ještě zadání. Říkej, přečti a označ, nebo taky dej do oválu. Tak říkej, co je tady na obrázku? lyže? Přečtu si nabídku. Li se, liže, liže, li. Vybírám li. Tak co je tohle? No, nabídka je ty, si, jo, sisel, už vím, takže sisel, vybírám si. Tak tady je pitel, nabídka je má, pi, pitel, pi, tygr, nabídka ty, to, Tigr. ty, tak vybírám ty ještě pro jistotu, kdybych se náhodou mohl, klidně se mohu splíst. Liže li, sisel si, pitel pi, tygr ty. Výborně. A co vy? Máte také tak. Já si myslím, to bylo jednoduché.